Zdarec lidi, zdraví vás z Greenu, naší první informačky. Jsem tady spolu se Shiftem. Zdarte. Shift je druhý majitel našeho channelu Total Lams. Já jsem první majitel, takže jasný, jsme dva majitele, že jo? On tady bude dohlížet na takový obecný pořádek na našem channelu, bude se tady o to pěkně starat. No on vám teď něco málo řekne, takže mluv. Takže budeme natáčet let's play z Minecraftu, jak je asi jasný, pak z Counter-Strike 1.6 a budeme také dělat tutoriály. A teď předám slovo zase Greenovi. Takže nějakou tu dobu budeme natáčet 15-minutový videa. Ale časem přejdeme samozřejmě k 30-minutovým, protože si myslíme, to bude víc si to užijeme, jak my, let's playeři, tak i vy. No, co se týče další věcí, tak to jsou tady takový ty, nevím jak to říct obecně, no, odběry. Prostě sotva vyšlo video a mrklo se na to 14 lidí a prostě z toho dali 6 odběrů. Já nevím, prostě mě to nedává smysl, je to divný, ale jo, jako jsem za to strašně moc rád, jo. Doufám, v tom budete pokračovat a taky si rovnou můžeme určit takový ty, jak to mám říct, no, takže za prvních 20 odběrů budeme točit bonusový videa za odběratele. Vám řeknu takový hlavní, když tam bude 100 odběratelů, což si myslím, že no není moc možný, ale možná tam bude, tak natočíme vlog, jo? No, to by zatím teda stačilo. Tak myslím, že na takovou krátkou hlavní informačku by to stačilo. Já se s váma teda loučím, tak zdarte lidi. Zdarte.